my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. People who have rooms of people that they love one day docked away. Just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change from hand grenades. You love another psychopath sitting next to you. You love another murderer sitting next to you. You think that I get here sitting next to you. Dobrý den, já jsem Andrej Babiš, je mi 21 let a moderuju tuto soutěž jménem Hadinský Robinson. Máme tady 10 zúčastníků, kteří by chtěli vyhrát 2,5 milionu korun a my si jednoho zúčastníka z těch 10 právě představíme. Dobrý den, jak se jmenáte? Já jsem, prosím vás, pěkně Vladimír Rusek. Jo, kolik vám je let? 20,5. A čím se živíte? Vybíráním popelnic a kovu a potom ji prodávám na černém trhu. Jo, tak je takový cigán. Ano, přesně tak. Jo, děkuju. Tak máme tady druhého zúčastníka naší soutěže. Tak dobrý den, jak se jmenujete? Lukáš Šuster. Jo, kolik vám je let? 21. A čím se živíte? Pokouším se fotit zvířata v různých zajímavých polohách. Jo, máte nějaké zažitky z dětství? Ano, tak asi jsem si 20krát vyrazil dech. Jo, děkuju. Tady třetího soutěžícího. Dobrý den, jak se jmenujete? Já jsem Zdislav Uzdichcál. Kolik vám je let? 22. A čím se živíte? Skládáním domin. Jo, měli jste už nějakou poznámku ve škole? No, jednu. A za co? Skládal jsem v hodině domino. Aha, děkuju. Máme tady čtvrtého soutěžícího naše soutěže, takže jak se jmenujete? Josef Žárovka. Kolik vám je let? 23. A čím se živíte? Sbíráním kamenů. Jo, děkuji. Tak máme tady pátého účastníka naší soutěže, jak se jmenujete? Já jsem Josef Ubrifuk alias Tonda Potuček. Kolik vám je let? 15. A čím se živíte? Dílování drog. A kolik už jste tak drog prodal? No hodně more. Jo, děkuji. A je tady šestý účastník naší soutěže. Dobrý den, jak se jmenujete? Adam Dvorný. Kolik vám je let? 23. A let. Čím se živíte? Uklízením koního trusu. Jo, děkuji. Je tady sedmý účastník naší soutěže. Dobrý den, jak se jmenujete? Billboard. Kolik vám je let? 20. A čím se živíte? Řezáním takových klacků. A kolik už jste tak klacků řezali? Ještě je 300. Jo, děkuji. Máme tady osmého účastníka naší soutěže. Dobrý den. Dobrý den. Jak se jmenujete? Čarumíra. Kolik vám je let? Dneska mi bude 18. Jo, tak to gratuluji. A čím se živíte? No, pracuji na farmě celý život, no. Jo, tak děkuji. Máme tady poslední dvě účastnice. Dobrý den, jak se jmenujete? Já jsem prosím Jochlanda. A jsem Eržíka. Kolik vám je let? Mně je 21. A mně je 21. A čím se živíte? No, já jsem jakože věškyně, ale když jako ve svém volném čase umývám okna a hodně vysoko mířím. Jo. Já hlídám klacky. Mačka, že mi klacka debile, si o něho hýčkám. Zácný kus. Dobře. Jo, děkuji. Ale ty jsi mi byly lehké děvy, ale to nikdo ještě neví. Jo, tak děkuji vám. Vítáme vás u naší první hry naší soutěže. V této hře půjde o to, kdo přežije a nespadne z lavíčky. Můžeme? Ano. Střílej. Pogratulujeme vítězům. Gratuluji. Děkuji.
Já vím, mám dobrou mužku. Gratuluji. Jsme dobrá dvojka. Dík. Gratuluji. Gratuluji. Vítejte na kmenové radě. Naši soutěžící se již rozhodují, kdo v této soutěži již nebude pokračovat. Podle mě by měl vypadnout Bill. Za mě rozhodně Zdislav. Pepa zakopne. Jednoznačně Zdislav. Přijde mi, že aj podváděl. Já volím Zdislava. Taky Zdislav, nesympatický chlapec. Vítám vás u druhé soutěže naší hry. Hra spočívá v tom, kdo nejdéle vydrží na sluníčku. Leží už přes 18 hodin a my se jdeme zeptat, jak jsou na tom. Tak pane, jak se cítíte? Velmi dobře. Čus, Sada, daj si se mnou, ne? Ne, děkuji. Jaj. Není vám horko náhodou? Jale, já ti něco řeknu. Já na to sakra nemám! Proč jsem tady chodil? Tak jeden soutěžící. Já si jít domů do Ruska! Myslíme si, že... Kaj je Rusko! ...nebude pokračovat. Děkujeme. Další. Já mám trávu. Já mám trávu! Moje tráva! Já už nemám smysl žít. Musím se zabít! Oh! Pro boha! Oh. Oh. Vidím světlo na konci tunelu. Já vlastně pojuda! Sakra! Za chvíli začne finální hra naší soutěže. V této soutěži půjde o to, kdo vytačí svého soupeře z potoka. Ten, kdo zvítězí, vyhraje sošku a 2,5 milionu korun. Dobré kamarádky, v žádném případě, to je moje. Jak jsem mohla prohrát? Za chvíli předáme výhru našemu výherci. Tak, předáváme 500 000 korun. Naší hadinkovskou sošku. Oh, děkuji. A zbytek 2 000 000 korun. A teďka se vás zeptám, co s těma penězma uděláte? No, já jsem to jakože už vyvěštila, že to vyhraju. Jako měla jsem v tom jisto, ale... ty peníze utratím za tumpachový bombomáslostroj. Co si myslíš o tom? Nemyslím si, že to je dobrá investice. Ale já mám ráda máslové bombony, takže pro mě to bude úplně to nejlepší. A tímto končí náš seriál Hadinkovský Robinson. Děkujeme, že jste sledovali.